junu byśmy pan tlazno na utrobu kietro kora. A nie, pan te 3 lata dalej činil znamešal korony v Oklecach a tam je na Unie v Šiponži přestavce utroba zastával byč. Takže a doktor Čornak byše tam, tu byše Unie blízkosti, takže on zase reanimiroval. Ale ona doběše potom nedom do Dresden, do korony a doběše jen Herzschrittmacher dostat. Na druhý den jsem já tam ponil do Dresden a ta vyšla lékarka mi praje, no hej, za Schrittmacher je ona vše stará, ta byše 60, no, ale rentnerka. Ty bylo ona ještě mohla dělat, ale tak on byl ona ty Schrittmacher krynli. Tu ona pokrynvala 10 let později, že potom převrot byl a potom byše ona moda dost. V tom zvisku se myslel, že se na korona myslel, v NDR nebyli rentnere jako první, ty štěpeno dostali, ale divokmani. A že se ty rentnere, když prede umřeli, to nebylo tak zle.